Na Nakolik u tebe vyjde třeba pouze na spolupráci. Hmm. Je to v desítkách, tisíc a tisících. Říkám si, Aničko, už narazila tolikrát, nenech se obobnout. Zbyňu by si vybrala. Taky jsem Zbyňek Zbyněk nebo jako. K... Ne, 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 zbyněk ne vlastně, nebo jako jo. <laughs> Ty jsi to řekla i veřejně, že prostě tě přitahují mladší jako kluci. <laughs> <laughs> Jaká je tvoje meta? Milion? Ukázal no. nám svůj poslední uložený koncept na tiktoku. A? Jsme doma. No. vás u dalšího dílu Behind the TikTok. Dnešním hostem je Anička Šulcová. Influencerka, youtuberka a dá se říct i budoucí zpěvačka? <laughs> no to já nevím, možná třeba jednou ano. Ahoj, děkuji za pozvání. Jak se Aničko máš? No dlouhodobě hrozně hezky v posledních měsících tak si zamilovaná, to musíme zmínit. Láska kvete. <laughs> to první věc, ano, ano, je to, je to, pocit, který neznám, který je pro mě nový a nikdy jsem nevěřila, že to může být takhle hezký. I když je mi dost, tak to zažívám poprvé, a je to hezký. No, Takže. Dost, zase není. No, jako ne, tak ale jako... tak na to, že jako Víš, no, že tak si to jenom že mám poprvé čas. Víc. Že jo. No že to je ten Ne, na to spěchat, jako v 15. Vejď, jako to je zbytečný. Já si myslím, že to je. Ale víc. zase na druhou stranu, pokud ti to děláš šťastným nějakým. No, tři měsíce pak brečíš, že víš. No, a pak, víc, ale ale jas... tak aspoň máš něco v tom životě, se něco děje, že jo. No, tak já myslím, že ty jsi se jako v těch letech nenudila. Ne, to ne, právě. Já jsem život si měl jiný, jiný. Ale jak aktuálním věcem vlastně, vy jste točili film Kluger? Je to tak. Jak dlouho jste točili? To natáčení samotné probíhalo měsíc, nevím přesně kolik bylo natáčecích dní, ale trvalo to měsíc, s tím, že my jsme to věděli už nějakou dobu předtím, docela dlouhou dobu, ale hodně věcí okolo probíhalo, jako nějaký taneční zkoušky, herecké workshopy, pěvecké workshopy, spoustu věcí okolo, schůzky, dohadování, takže. Takže nám to zabralo tak čtyři měsíce celkově nějak sestavit a dávat to všechno dohromady. Větší část zabrali ty zkoušky, než to natáčení jako takové, si myslím teda. Asi, asi jo? A ty zkoušky byly jak dlouho? Byly jak dlouho jste... Měli jsme tak třeba, hlavní byly ty herecký, a to jsme měli třeba třikrát týdně a šest hodin. Ty jo. No, byli jsme tam dlouho, byli jsme tam dlouho, byli jsme tam uh, všechny, co tam jsme a projížděli jsme si každou, v podstatě jsme stihli projet každou scénu, která v tom filmu, jako, kterou jsme měli. A vy jste tam teda, ty tam stvárňuješ, nebo budeš stvárňovat jednu z hlavních tří rolí. Ano, jsou tam tři hlavní role, každá ta role má svůj příběh, svůj osud, možná si diváci budou myslet, nebo celkově teď, co jsem viděla, co zatím vyšlo ven, nějaké ty tiskové zprávy, tak je to pojaté tak, že se to točí celkově jenom o té soutěži Cool Girl, Protože to je soutěž, ale není to tak, je to spíš takovým jako vyvrcholením, ta soutěž. Ale jsou tam moc zajímavé ty příběhy těch tří hlavních postav. Každá tam řeší nějaká svá jako dramata, každá tam řeší problémy, které řeší prostě lidi denně. A doufám, že se na to bude klást jako zřetel, nebo minimálně já, až to budu nějak jako komentovat, tak bych chtěla, aby se ty lidi soustředili na ten příběh té tyny, kterou tam hraju. To se jmenuješ Týna teda. Týna se tam jmenuje. A, a... už jsem si to úplně přivlastnila to jméno, víš, že to je úplně za <laughs> poslední měsíc, všichni mi říkali Týno, tak se tam, jsem se s tím žila. Takže <laughs> vláda <laughs> ti teď říká Týno doma. Ne, to ne, to zase ne, ale jako ty lidi z toho placu, co jsme tam vždycky natáčeli, tak mi neříkali moc Aničko, ale prostě Týno. No a co, jaký to bylo pro tebe stát před kamerou, tak ty jsi zvyklá, ty jako youtuberka, tak uh, nějaký zkušenosti máš, ale i herecký, ty si vlastně hrála ve filmu GAM, kde mm -hmm. se stvárnila roli a pak si působila v seriálu Gimpo s ručeným omezením, tak mm -hmm. uh, asi pro tebe to nebylo asi něco jako novýho, ne? Nebylo to pro mě nové v rámci uh, toho prostředí, uh, v rámci těch pozic, kteří tam, které tam ty lidi mají, protože jsem jako věděla, jak to funguje ale bylo to pro mě nové z toho, z toho pohledu jako herečky, protože v gimpu jsem hrála kompars, sice třeba dva roky v kuse a furt jsem si říkala, třeba mi tam někdy dají nějakou větu, když <laughs> třeba tam někdy něco řeknu. Jednou jsem tam snad řekla dobrý den nebo tak, takže <laughs> to bylo úplně splnění tenkrát. Takže co se týče tohohle, tak to pro mě bylo trošku jako známé prostředí, s kamerou jsem uh, zžitá, vím, jak co funguje, ale, ale učit, se, učit se ten scénář, vžít se do té role natolik, když tam máš třeba brečet, tak mi tam fouká nějaký mentolový jako spreje, tak to bylo vtipný, ale ono ti to fakt rozbrečí. Jako, takže byla hrozně hezká práce s těma lidma tam, protože se všichni chovali hrozně jako milé a, to úplně neznám, že ono, když seš kompars, tak tě berou trošku jinak. Že se tam, vůbec se tak, ale zároveň, když seš prostě hlavní role, tak jsou všichni hrozně Taky to nejenom takový, Ale oni ty lidi byli fajny, tak jako tak. Ke všem se tam chovali takhle hezky. Takže jsme chytli dobrý tým, což bylo Což bylo super, protože nedovedu si představit, že bych měla být ve čtyři ráno někde s lidmi, se kterými jako... Ty není dobře, já ještě na tebe řvouvi. Tak, A jak jsi to skloubila třeba s YouTubem? Protože to asi nebylo úplně jednoduché jako časově. Ty si ještě Baby. videa děláš sama, si stříháš videa, mm -hmm. že všechno si děláš sama. Tak kdy jsi, jako, kdy jsi točila nebo kdy jsi stříhala? To... No musím přiznat to, že za listopad jsem vydala snad jedno video, takže to, to bylo horší, jsem si toho vědoma a štvalo mě to v ten moment ale, ale na druhou stranu jsem to v říjnu nějak jako se snažila to hodně nahromadit a teď v prosinci točím jako každý rok ty vlogmasy, takže ta tvorba se teď zase rozjela, ale je fakt, že jsem na to, ne, nechci říkat kašlela, protože ono, když přijdeš v 8 ráno domů, tak jako spíš tak do tří a v 8 zase večer jdeš zase znova, tak toho Ty moc král. nenatočíš. Ale jako udělala jsem si spoustu záběrů z toho natáčení pro sebe. Něco už jsem z toho dala ven a něco ještě bych chtěla jako vydat nějaký jako zhodnocení celkový. Nějaký širší backstage. No, video. no, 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 no. Tak to bych chtěla udělat. Nějaký zkompletování toho celého. A co nějaká, nějaký pokračování v herecké kariéře? Plánuješ? Jako nadchlo tě to tolik, že by si v tom chtěla pokračovat? Upřímně nadchlo. Upřímně strašně moc. Uh, jak říkám, možná je to fakt kvůli tomu týmu, co tam byl, kvůli těm lidem, ale strašně mě to bavilo, strašně mě bavilo si zkoušet i ty scénáře, které mi nebyly úplně příjemné a snažit se jako to zahrát tak, jak bych to měla zahrát a vlastně mi vůbec nevadilo, když se něco to jako hodně krát. Bavily mě i ty herecké workshopy, kterých jsem se strašně bála, protože prostě je to pro mě nový. Něco novýho. No, ale, ale bavilo mě to moc a budu ráda. Za každou příležitost. <laughs> <laughs> ale jak, já, já, nevím, já nevím, jak to bude vypadat. Já, já v to věřím, já v to doufám, že to bude dobrý, že to nebude ostuda, protože jsme do toho dali fakt všechno. Budu to brát, nebo doufám, že to lidi budou brát malinko s rezervou, i přesto, že jsou tam áčkový herci s náma a oni tě podrží. Takže když já jsem tam měla scény třeba s Kateřinou Brožovou, tak se to hrálo zase úplně jinak, protože to je člověk, který je v tom několik desítek skoro let a, a podrží tě, víš, a, a spíš tě jako vede nějakou cestou, takže je to pro tebe přirozenější. No a mě by zajímalo, co tvoje pěvecká kariéra? Ty dáváš často na Instagram nebo na TikTok uh, úryvky nějakých kavrů, mm -hmm. tak můžou se tví diváci nebo tvý sledovatelé těšit na nějakou, jako, nebo i kromě herecké kariéry rozjíždíš něco jako nějakou hudební um, svoji linii? Sama na sebe ne. Uh, není to z toho důvodu, že bych nechtěla, asi je to z toho důvodu, že jsem trošku líná a už jsem líná třeba pět let tady v tom, uh, tak je to z, části z toho, že z toho důvodu, že zase nejsem profis pěvačka a nebo nejsem vůbec zpěvačka, ale baví mě to jako tisíc jiných věcí, co mě baví. A spíš jako čekám na nějakou nabídku, že mi tak hezky přijde pod nos. Ale a něco přišlo a něco jako venku bude. A bude to vlastně první taková velká věc, na kterou jsem docela pyšná, protože to zní moc, moc hezky. Cítíš to, že to v tom je? cítím v to, že to, je, jako, že to je prostě pěkný. Já jsem dost celá kritická v tomhle ohledu sama na sebe v tom zpěvu, jako obzvlášť, protože prostě v tom neumím tolik chodit, ale zároveň třeba mám hudební sluch, doprovodím se na klavír. Kdyby se ozval někdo s něčím jako větším, tak jdu do toho. i když... Benny Kristo? Nějaký ví, že byste se spolu dali? Třeba. A nemáš takhle někoho, s kým bys třeba chtěla, jako, komu můžem tak nenápadně tady jako pozvat, <laughs> že by si třeba z, Hele, českých interpretu. z českých interpretů. Z českých interpretů, tak ten Ben jako to řekl docela přesně. Je že bys no, jasně. Jeli, no. Ne, já nevím vůbec, jako, já si myslím, že nemám silný hlas, já mám takový jako jemný, dost na pomalý písničky, takže nevím, jak by se to skloubilo, ale jak takže říkám. Takže takový by si no, byl, takový jako. Jestli mám nějakou přednost, což zatím se docela stojím, tak je ten klavír, že prostě jsem hrála a hraju, já nevím, 15-16 let, takže tam vím, že tam jako by to šlo touhle cestou, nevím v jiných stylech, jak by to fungovalo. Mě by zajímal tvůj pohled, ty se před vlastně první rok covidu se rozjeli tady různý reality show s influencerama. Mm -hmm. Například třeba Like House, mm -hmm. které má, který měl tři série, teď se to mělo na Like Half. No. Měla jsi, měla jsi nabídku tam jít do toho? A proč jsi to jako odmítla? Jestli jsi měla dostala? jsem nabídku, uh, konkrétně do jedničky. Teď byla, já si myslím, že do Jedničky. Nebo do Like ne. Hafu jako s Pejskem, že by si přišla. Ne, ne, to ne, do Like Hafu ne, ale do Trojky. Teď byla trojka letos, že? Byla trojka, trojka byla na jaře. Teď. Trojka, no, tak do trojky jsem měla jako nabídku jako na stálého účastníka, uh, ne jako hosta, ale že bych tam byla díl. Uh, byla jsem tomu dost nakloněná ze začátku ale jenom kvůli tomu, upřímně, že tam byly lidi, se kterými jsem se v té době bavila, který jsem měla ráda, tak si říkám, jo, to by mohla být sranda. Když jsem to vzala trošku z širšího hlediska, jak si, jsem si uvědomila, že asi ne, asi by mi to za to nestálo a asi bych nechtěla fungovat někde veřejně tak, že bych to nemohla korigovat. Ráda si točím svoje YouTube videa, který se sestříhám sama a který dám ven obsah, který vím, že možná je někdy trošku hloupější, někdy naopak to předá nějakou inspiraci, ale dělám si to sama. A že bych měla být v reality show, kde by mi to asi nic moc nedalo, tak jako dlouhodobě účastník ne. Neříkám, že jako host, protože jsem tam byla jako host, tak mi to přijde špatný. Myslím si, že to bylo obzvláštnění nějaký i pro mě. A zase zkušenost hezká, ale dlouhodobě, dlouhodobě ne je známo, že ty ráda koukáš na další reality show, které třeba Love Island, které yes. sledovala to pravidelně. Yes. Tak třeba kdyby byla single, což už nejseš, a přišla ti nabídka z Love Islandu, tak vzala bys to nebo ne? Tak ono by na Kanárech, vy, tak jako... Tyho, není špatný, je? Ne? To není. A říkám, já to zrovna Love Island mám jako fakt ráda, jakože fakt jako ráno na to koukám, a většinou jsou mi sympatičtí snad skoro úplně všichni, jakože nevytvořila jsem si tam minimálně přes tu obrazovku uh, k někomu nějakou zášť, nebo jakože někoho, kdo by mi fakt jako... No to já jsem si vytvořil. Fakt jo? No, no, no. Já ne, jako, mě tam... Já přemýšlím, jestli z té jedničky někdo mi tam vadil, ale... No z jednička jiné, spíš ty dvojky tady. Že tam přišli, ty lidi tam přišli už jako by si udělat fame někteří, Víš, a přišli si tam jako... Jo, asi jo. Že tam přišli si udělat fakt ten film. A drželi se tam zuby nechty. E, mm. Bojevý osobě, nechci jmenovat. <laughs> která se pak skončila asi čtvrtá, mám pocit. Okay. Víš, že jako jakoby... Tak buď tam jdu fakt za tou láskou. Mm -hmm. I s tím, jakoby, že chci nějaký čísla. Tak. Jo. V té dvojce už to bylo fakt asi spíš, Ví? že to bylo to i to. V té jedničce to nikdo to nevěděl, do čeho ano. do no. To je pravda, to je pravda, ale zároveň furt to miluju. Furt já to ty, taky miluju, jako to je pro mě hele, večerní zábava, ty nemám na co koukat. No, takový. jako my jsme jeli pak každý večer, prostě já jsem se na to těšila, až to jako bude na tom, <laughs> uh, na tom voju. Tu a osmí, teď, to vycházelo, dá tak yes, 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 jídlo k tomu a tohle, ale teda štvalo mě, že to finále nebylo jako v televizi. No to mě mrzí, to, to nebylo to, to bylo debilní úplně, to jsem byla naštvaná, já jsem se na to fakt těšila. No to je jedno, ale do Love Islandu, jestli bych šla teda, asi ne. Ne, jo. Mm, mm, a možná ani ne z toho důvodu zase, že by mi to jako show jako vadila, ten koncept je super, ale prostě zase nejsem si jistá, jestli bych se tam v plavkách, a oni tam jsou 24-7 v plavkách, což já mám milion fotek na Instagramu, jasný, dobrý pozy tohle, ale že bych se měla jako vystavovat a ještě hned na prvním, v prvním díle s někým dát dohromady. A spát v posteli, zpásný, no, no to... to... je na tom, jo, to je nejhorší, jak oni spí v tom jednom, v té jedné místnosti, bez oken, On tam zadychá, nejsou no, okna. zaprděno, no, no. no, no, no vůbec, prostě cesta. takhle máš prostor mezi tou druhou postelí. A dělit se v opeřinu ještě s někým no. cizím. A to mi nevadí, ale jako, to mi nevadí, ale s člověkem, který mám ráda. A teď co, bys, bys byla třeba poslední, která by neměla partnera, ty by tam přišel ten Boret, a teď no. by ti nebyl sympatický. No, to se tam teď dělo, že jo, v téhle, v té no, no, no právě, řadě. tam právě, se jako to dělo já bych jako, neusnul, hodně. Jako já bych asi jako fakt spal na zemi. No, no nevím, co ale bych přišlo bych. mi, že v té dvojce bylo hodně, že se tam tedy lidi spárovali fakt z začátku a drželi se zuby ty To máš pravdu, no, že nechtěli. v té jednice se to víc střídalo. No, tam to bylo každý, ty vůbec nevěděl, s kým kdo je. Jo, jo, jo. Ona s tím, nebo ne s tady tím. A takže to bylo fakt takový, jako, že se, oni se tam jako drželi a u některých lidí bylo vidět, že tam se začíná a jdou prostě za těma prachama a chtějí to vyhrát jen kvůli penězům. Nemyslím si to tak úplně, ně, jakože nejsem přesvědčená, že by to tak bylo na 100%, ale na někom to bylo vidět tohle víc, na, na někom jiném, to je fakt. To by to bylo, no a teď, kdyby si tam z kluku vybral? Kdybys byla tak vládě, teď neposlouchej, kdyby neměla vládě, byla by single, vládě ty nebude poslouchat. Ko by si vybral z borců tam? Z té druhé řady? Ano, z těch prvních, kolik tam o pěti, šesti borců. Oh. Zbyněk, David, David, Fabio, nebo z celkových kluků, kteří tam byli, který by máš v paměti a zaujali tě. No asi Zbyněk, no. Zbyňu by si vybrala. Hmm. Kde jsi Zbyněk nebo jako... K... Ne, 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 Zbyněk ne vlastně, nebo jako jo. <laughs> Ale že jsem přemýšlela nad těma českýma, ale protože to dává nějakou jako logiku. Ale jakože asi Zbyněk taky, ale ten J... Jacob? Ne Jacob, Jakub. Jakub. Jakub ten Slovák. Ten... Z to vypadá dálka, ne? No právě, proto jsem nad ním neuvažovala, ale jakože ten Jakub od Hanky, ten. No Tenhle Jakub. No, no. A ten, ten taky Jacob. Slova. Oba dva jsou Slováci. No právě, ale ten Jacob má tutinu a Jakub má Hanku. Hanku. A jo, ten jo, jo. Je oba dva jsou Oba dva jsou ale Slováci, no, takže... Takže by si nepomohla vlastně, no. musela na Slovensku. Tak ten mi přišel jako velmi sympatický, ten ze začátku víc než ke konci. Ten mi byl jako sympatický, to ten mi přišel vtipný, energický, akční. No, pohle. začátku mi taky přišel, no. no. jako trošku, bylo trošku. Potom už byl takový trošku. Takový pod nadvládou, <laughs> že byl. A nebo, a nebo asi zbyněk, no. A já to může říct ale... na plnou hubu, prostě byl pod nadvládou a byl ovlivněný, no. Tak... Myslíš? No by ona se mu kolem prstu, úplně. Jo? Tak já můžu říct, koho teda nesnáším. Tam. To je ona, to je tady ten, jako já tou Kubu mám rád, hele, jo. Hele, já je neznám, tak Já čas. taky ne, ale na mě působil, jak se, jak, jak, i v rozhovory, co jsem viděl, jak se chová, tak ta tam jsem mě srala úplně ze všech nejvíc. A fakt bych jí měl za to, a víš co, já nechápu, teda, jestli se jak byl ten díl, znáte to mi už je to fakt jedno. Jo, koukám. A jak, byl, jak byl, ten díl, jak byl ten recapling, jak ona tam za těma borcema. Jo, Víš? A teď jo, teď, jo, jo. Ten, kdybyste přijeli Asi, zpátky, jo, jo, až by to dělal jo. frajer. tady to... No jasně, to byla, to byla blbost, no. A jako tak zůstala by si s tím člověkem? Ne, jako určitě ne, to, to v ten moment mi začala být taky ta Hanka trošku méně sympatická. Teda. A tím se mi úplně znusila tady, to víš? Bylo to, ale vlastně já zároveň, já jsem to potom řešila s mamkou, přesně tady tu <laughs> situace, jako my jsme to fakt žrali doma. A já vlastně jako chápu, jakože chápu proč, jakoby... No. špatný, špatné provedení, ale chtěla se tam udržet zuby nechty, Ale neměla to dělat takhle, jasně, že ne. To jako je, je, to bullshit, ale jako... Já, já, já nevím. Já, asi As jako to, jsem, to nedomyslela. Jsi se moc zaujatý proti podle tomu. Podle mě to nedomyslela, podle mě jako nepřemýšlela nad tím... No nebo to, ne to tak dobře prostě, ne. Bo <laughs> no. to špatně, ještě, ještě za krávu v televizi, no. Tím bych to <laughs> zavřel. Hele, Ježíš, a co Survivor? Uh, no. Nabízeli ti to nebo ne? Abys tam měla, uh, měla jsem nabídku, ale ne jako účastník, ale jako nějaký jako jak se to řekne, prostě tvůrce, který by to tam zdokumentoval. V podstatě a to jako, je dobrý? To je dobrý a já dostala covid, no. Ty dostala covid? No jasně, v den od letu. Říká bys... mě je nějak blbě a já měla být za čtyři hodiny na letišti. Ty to je krásy. divný, to je divný. Šup, test, bum, pozitivní. Hm. Takže covid ti to takhle to? Yes. Ty jsi přišla už dva měsíce na Dominikání. Oni tam nebyli tak dlouho, ti, ti ostatní, co to tam jako jeli, bře, bych tam nebyla sama, ale byli tam třeba, no, já nevím, dva týdny. No takové to je Dva týdny ne, hezký, ne, víc, No, ty jasné, v lednu no. Vypadlo, nebo v únorů. No to bylo v lednu, to se od byl 2. a 3. ledna a já měla covid, takže to bylo. Takže po silvestru ještě. No. Takže, ale účastnit by si nechtěla to účastnit, jako... Ne. Zase respekt všem Tady fakt lidem, co do toho šli, tak fakt respekt, protože to věřím, že to museli být jako na hranici nějakých svých jako životních... No uh, já bych to taky nedal. No. Víš, teď jako leží na tom tom, nebo tam bukví budouci. Jako, Nedovedu si to ne, představit, ne, no. ale zároveň chápu všechny, co tam šli, protože to je vybočení že jo, ze své komfortní zóny jako obrovský. No to je to zážitek, který ti nikdo neveme a je to věc, která která tě hodně asi naučí a máš možná změníš přístup k životu jako takovému. Takže respekt, ale já bych to nezvládla, já to vím. Aničko, ty a vztahy. Ty hmm. si dlouhý léta byla sama. Je Byl tam nějaký nějaký, jako, jak se to dá nazvat s Lukášem Situationship. Takový relationship. Tak se tomu říká. S Lukášem vy jste spolu nějak jako tak kamarádili nějakou dobu. Byli jste spolu ve Švédsku, pak vlastně jak se to utlo likehausem kde Přesný, se stala tak. nějaká kauza, který Přesný, se asi nemusíme vracet, jestli to vysvětlovala. A našla si z nového přítele vládu Houšku. Říkám mm -hmm. to, protože pro jsem -hmm. on, je Houška, že jo? Houška, no. Kde jste na sebe narazili? On ta dlouhý, to je ta hokejista, bychom zmínili. On je hokejista, ale narazili jsme na sebe přes Instagram. <laughs> Klasicky. Přes Instagram. No jasně. A jsem... on ti napsal první, nebo? Ty já jemu... jsem ho nějak, já jsem ho znala, dovala, já víc? jsem ho znala z TikToku už od Ledna, s tím, mm -hmm. že já jsem mu to říkala několikrát, mě byl strašně nesympatický, fakt jako hrozně. Foukej stavej, typicky No na já říkám, ještě já mám, dokonce to mám screenshot, kdy jsem to posílala kamarádům, že mi tam furt vyskakuje, že mě to otravuje. Že, pane bože, zas <laughs> tenhle. Fakt to mám, našla, já jsem mu to ukazovala, našla jsem, říkám, to No a potom někdy v červenci, Uh, jsem nějak vysílala na TikToku, jako jsem dělala live stream, za já nestreamu Nebo na Nebylo to TikToku. takový to vyjádření? To ne, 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 to ne, bylo, ne, to bylo něco, něco dřív. Na začátku července v první polovině jsem tam streamovala a on to mi tam něco napsal. A říkám, ty vole, jako... ten travolky, Tenhle ten, ve... jako, tenhle se ten. Se z hlavy no. nějaký cápek tady. No, no, no. A ale psal tam, jak říkám, docela vtipný, občas tam měl vtipný komentář, říkám. že se nápadně zasmál. no a potom jsme se teda, já jsem mu dal follow na Instagramu, říkám, tak co. A on mi napsal, říkám, tak mu odepíšu, chvilku jsme si psali, a o čem jste se jako psali tak, se není Hele, opravdu. zrovna v tu dobu se právě řešil jako to s tím Lukášem, tak se mě na to i ptal, jakože jak to snáším a tak, takže to jsme řešili. On mi říkal o svém rozchodu s jeho bývalou přítelkyní, tak jsme si tak, z začátku to vypadalo tak, že si jako trošku vylíváme srdíčka v rámci tady těhle z těch mm -hmm. jako věcí a brala jsem to asi, nebo možná oba jsme to brali docela kamarádsky, protože jsme se svěřovali z začátku s tímhle, a tak nějak jsme si psali, psali z začátku, taky mi nebyl úplně sympatický přes ty zprávy, on to ví, já to můžu říkat, že jako toto. No to řekni, <laughs> a, to. a potom jsme se potkali. Se, jsme si teda jako říkali, jako viděli rando? jsme se, Nebo jste se ne, setkali? viděli jsme se jednou v klubu a jednou tím? jsme se potkali v klubu, to bylo pop, nebo my jsme se viděli na nějakých tiskovkách kleše předtím, ale jak říkám, nebyl mi sympatický, neprovodil jsme spolu se s prostě velkým obloukem. No, jako vlastně <laughs> jako <laughs> jo. A potom jsme se potkali teda v klubu, potom jsme si zase psali a, a od té doby, co jsme se potkali v tom klubu, jak jsme se nějak jako začali volat. Strávili jsme strašně moc hodin spolu na FaceTimeu, strašně hmm. jako denně. Po I ráno, přes den, to bylo právě divný, víš, že prostě... Jako, já jsem nikomu nevěnovala nikdy tolik jako času, když to tak řeknu, že když už tak přesně po večerech, ale to bylo prostě přes den. To bylo ráno, když se vzbudíš a najednou ti někdo volá, tak to bylo hrozně hezký a potom jsme se teda sešli někdy ke konci července. Poprvé jako, že jsme šli teda ven. No a, a pak říkám, sakra. A je to, <laughs> je cítila jsi to v tom tak ty motýlky, mm, jak to... No, cítila jsem, ale říkám si, Aničko, už narazila tolikrát, nenech se obobnout. A on to měl stejně, protože prostě bylo to nový, bylo to riskantní, oba jsme byli tak nějak trošku jako uh, rozhození z toho, co jsme zažili v rámci vztahu, nebo jako nebyli jsme úplně ještě vz, podle mě oba ready, tak jsme to tak nějak jako tahali se, tahali se, uh, sami jsme nevěděli, na čem jsme úplně, protože jsme si nic jako neřekli, že tak teď jsme spolu nebo ne, ale lidi už to viděli na internetu, že už... A tohle by vás museli potkávat, ne? Potkávali nás, já jsem něco dala do Close Friends, uniklo to ven, ale... Co ty, to jsou takový ty Close no, True Friends. No, jasně, no. A s tím, že teda lidi si začali vytvářet nějaké své teorie o tom, jak to bylo, jestli jsem někoho někomu nepřebrala, jestli tohle to jsme spolu, nejsme spolu, my jsme sami nevěděli, na čem jsme, tak to bylo docela nepříjemné pro nás, že jo? protože prostě lidi si mysleli, že teda spolu chodíme, ale my jsme si to neřekli. A čím víc jsme spolu jako trávili času, tak uh, nám bylo hezčejš a hezčejš spolu. A, teď... a, ten moment, jste se to jako řekli nějaký? nějaké... A potom jsme se to řekli, no, že... Že teda love. dneska boom. Dneska boom. no. To. Víš, kde to bylo? Kde? Při sledování Love Islandu. <laughs> tak to bylo takový vtipný, no. no. Takže počkej, takže ono to jako je Love je Island nás spojil v podstatě. Ty kráso. No. Takže to můžu Love Island vlastně. Jakoby vlastně jo, takže Love Island se přinesl, jako ta Love se přinesla i tady k nám. Ne, ale bylo to, řekli jsme si prostě, že k sobě cítíme něco jako víc. První jako miluju tě padlo jako o ho, hodně pozdějiš než, než, jako ohodně, ohodně pozdějiš, než v červenci a od té doby jsme spolu. No. Takže jde mi tomu říjen, oni jde od hmm, října? Třeba září, října, no. To je dobrý, takže vlastně Love Island to všechno tak jako by u vás… No, my jsme na to začali koukat společně, protože to začalo někdy v září, že, ten Love Island, takže… Konec září, mám pocit. No, no tak… No, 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 no. Tak to tak, sedí. Tak, tak tak nějak, no. A jak je to přesný datum? Nebudu říkat. Nebude jí říkat, nebudu to je tajný. To je tajný, ale, ale pamatuju si to. <laughs> no a jak víš, že se to vlastně, nebo jak vy se jako vydáte často, protože on často má, jak jsme říkali, hraje profi hokej, mm -hmm. tréninky asi každý den. Tréninky každý den s tím, že. Zápasy třikrát týdně. Ne, to se nachodí. To ty jsi chodila na slávy. Já byl... jsem chodila ze začátku hodně. To byl zajímavý už. <laughs> potom, bylo, <laughs> potom byl film. Potom jsem v listopadu celý listopad jsem měla natáčení, takže jsem nebyla vlastně ani jednou, ale vlastně jednou, jo, ale tím, že má každý den trénink, třikrát týdně zápas, tak si člověk myslí, že toho času je málo, ale my vlastně on u mě, nechci říkat přebydlí, ale vlastně přebývá. přebývá. A je tam pořád a já vím, že na začátek je to asi hodně jako rychlý, jako jsem si toho vědoma. Tak to je vaše věc, jo? Je to naše věc, ale i se to podle mě tak jako otestuje na tom, jestli ten vztah má cenu nebo ne. Samozřejmě většinou tady tohle přichází asi v pozdější fázi, kdy z začátku jsou to randíčka tohle. My jsme do toho šli docela rychle s tím, že já jsem si nedovedla představit, že já se jako člověk, který miloval být sám. Já jsem chodila na procházky sama, já jsem chodila na jídlo sama, já fakt všechno dělala sama nebo s mamkou. Najednou budu sdílet s někým a ještě to budu sdílet ráda. A ze začátku jsem na to vůbec nebyla zvyklá, ale bylo to od prvního dne strašně jako přirozený a strašně, strašně hezký. A teď už to je nějaký měsíc a furt je to hezčí a hezčí, já to nechci zakřiknout, já za vím, že je to, to zaklepem to, já vím, že to je v první jako vztah a většinou tyhle ty pocity má každý na začátku, jsem si toho vědoma, ale tím, jak jsme do toho šli rychle a žijeme spolu ten denní život v té realitě. Tak po 20 letech vlastně manželé, víc. Tak je to prostě jako, že nebyli jsme spolu na dovolený výš, ne, nebylo to ničím jako vyšperkovaný, že, že bychom spolu zažívali jenom ty hezký momenty, ale čelíme tomu každodennímu životu, který já mám teda svůj, mám hrozně ráda, jsem z, jako za něj vděčná, ale furt je to prostě to trošku narušení toho tvého soukromí, ale takový to příjemný, že je to s někým, koho máš jako rád, koho miluješ a, a vůbec mi to k sobě nesedí, já to nechápu, že to tady říkám upřímně před rokem, jako fakt... Vy tomu nevěří, že ne, a já jsem být. to i jako odsuzovala hodně ty vztahy, já měla jsem problém v sobě, já jsem nechápala, jak lidi spolu můžu jako bydlet, že spolu dělají prostě všechny věci a zároveň mi to přišlo strašně hezký a záviděla jsem jim a teď to jako zažívám a je to... Je to divný, jako. Je to fakt divný, ale on je jak můj nejlepší kamarád, jo? že prostě já mu říkám všechno, můžu před ním být hnusná, ale zároveň je to člověk, který ho miluju, což je fakt divný. To je krásný, to je to ale divný. je to krásný. Hele, ale a co na to tvý fanoušku? Já jsem byla nějaké reakce vlastně na YouTubeu a na Instagramu, co psali, tak to vzali docela hezký, že krásný komentáři co vám píšu, že, že jsi konečně šťastná, to že jo. vypadáš prostě, že jsi úplně vojný level jinde, jako se mm -hmm. týče nějaký pozitivity a všeho. A vy jste od sebe jak věkově? Rok rok. On je mladší o rok. Mladší, mladší, no ne, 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 mě by zajímalo, že vlastně, ty jsi to řekla i veřejně, že prostě tě přitahují mladší jako kluci. Já mm s -hmm. většinou holek vlastně, třeba holky v 15 lety, v 16 lety se dá jako, nebo v 18, 30 ty týpky. Tak... Proč to mám naopak? No nebo, nebo, jako, nebo jako baví tě, baví tě, ty mladý děcka nebo děcka tak To jsem řekl. <laughs> kolik je, prosím tě? Mladí lidi, mladí lidi, mladý lidi, že mají v sobě jako nějaké jako životní jako potenciál, než jako nějaký třeba starší o 10 let. Uh, takhle. Mají já jako ano, přitahují mě mladší, ale zároveň znám i starší, kteří jsou trošku mentálně jako úplně nastavený jinak. Já jsem to možná řekla jako blbě, že by byla vyložení jenom na mladší, že by se mi nestalo, že by se mi líbil starší kluk. To se mi stalo, ale jako nevyšlo to, že tak asi na tom něco bude. Ale, ale nevím, prostě mladší, ani ne mladší, ale věkově skoro stejně, jako starý, starý. starý. jak já, mají energii, mají nějaké jako takovou větší... Jako jsou vyhnilí prostě ve 40 no, na spíš, spíš a... ještě mají tu možnost jako zkoumat jako víc věcí a zkoušet jako třeba víc jobů a větší jako možnosti, než když už prostě máš jasně danou práci, řídíš se podle nějakého režimu. Já se taky neřídím podle nějakého režimu a... Jsem za to ráda, že ta moje práce je taková jako do větru trošku, že si můžu v podstatě dělat, kdy chci, co chci. A když chci mít jako busy day, tak ho mám. Když si chci dát volno, tak, tak si ho dáš. dám, což je na tom největší benefit na tom, co dělám. A fakt jako jsem za to ráda. A podle toho si hledám mi toho partnera, víš, že prostě ať to není někdo, kdo tam má nějak jako jasně danou práci, nemůže se mnou třeba být celou tu dobu a taky zároveň chci někoho, kdo by, komu nebude vadit, že bude na sociálních sítích. což a tomu, že je otevřený TikToku, a je otevřené. právě. A zároveň dělá sport, zároveň nějakou tu rutinu má, což tak taky sportuje. Což já taky sportuju, jako má disciplínu, co se mi líbí, a, a má nějaký životní styl, který je mi jako sympatický. Jak to máš ze spolupráce? Ty si ty spolupráce docela hodně jako hlídáš, s kým mm -hmm. děláš, dáváš se na tom záležet. Asi můžeme říct, že to jedna z velkých spoluprácí je ty se Zalandem, který mm -hmm. máš. Mm -hmm. To je asi největší, bych řekla. Nebo v rámci, já jsem teď koukala na Instagram, zrovna teď na mě vyskočila především nějaká vzpomínka že čtyři roky už s ním spolupracuju, což roky. čtyři no. roky, no. A jak ta Takže... spolupráce funguje? Ty vlastně dostaneš nějaký obnos peněz a vy ano. měsíčně vlastně máte nějaký jako post, nebo, jedno, nebo mm -hmm, za tam dva měsíce uh, jeden post? To postování je, každý influencer to má jinak u nich, já tam mám měsíčně jeden post a jeden set stories a Uh, vždycky se ten outfit snažím udělat aspoň trošku jinak než, než ten předchozí, co jsem měla, a taky to tam ještě probíhá, tak, takže uh, fotím nějaké jako trošku jiné fotky a ty k ním jdou jako na, stránky. na stránky. Na stránky, Což je fajn, protože i já tam čerpám inspiraci od ostatních influencerů, kteří tam mají svoji, svoji homepage a svoje outfity. Takže když já vybírám něco pro sebe, tak se koukám i k ním, takže lidi můžou koukat ke mně. Jestli to není tajný, nebo jestli bychom nějak jakoby, baj očko říct, nakolik u tebe vyjde třeba Post na spolupráci? Hmm. Je to v desítkách tisíc, sta tisících. V desítkách tisíc. Desítká tisíc, jo, sta ne. A Storíčka? Taky. Taky je, je to, to. Prakticky ta cena je stejná, skoro. Až jako... nějaké jako balíčky, jestli třeba děláš jako Post a tři Storíčka? No jasně, ale uh, chtěla jsem říct, že ta stejná, uh, ta cena za Post je skoro stejná, jak cena za Storíčka, protože ten... Um, Algoritmus. Za A, ale spíš, no, jak se to řekne. Um, dosah. Dosah, ale to přesměrování těch lidí z ty stories na určitou stránku je větší, že jo, než přes post, protože tam nemůžeš dát Not ten link, proklik, proklik. na toto. A to z ty storyčka jde. A jako mě v průměru storyčka sleduje nějakých já nevím, 140 tisíc lidí. No. Co proto člověk musí udělat, aby se takhle udržel? Protože víme, že jsou lidi, kteří třeba vyletějí z nějakých reality show a pak za dva, za dva jako měsíce o nich už nevíš. Mm, Nebo lidi, kteří ty tady vystřelí na TikToku, můžeme třeba Euro říct tady, jak Era uh, Honzi Michálka a další ostatní, kteří tady mm. vystřelili, ale třeba troufnu si říct, že třeba tři lidi, můžu třeba Aládžia, Honzi Michálek, mm. Který si fakt tu linii drží a ty sledující si drží a točí pořád pravděpodobně na TikTok, mm. drží si to, točí jistoči i na YouTube. Tak co pro to člověk musí udělat, aby takhle byl dlouho úspěšný, nebo aby mu to vydrželo ty sledující? Mm, Základy asi vybudovat si komunitu lidí a rozšiřovatý a nesklamatý lidi, ty svoje lidi, protože já jsem toho názoru, že přesně na YouTube je ta komunita daleko za a příjemnější, asi nejpříjemnější ze všech sociálních sítí, co já mám a je tam, dokáže si jako, neříkám, že lehce vytvořit, ale tím pravidelným obsahem a tím dlouhodobým sdílením toho svého osobního života, který tam máš v několika minutách, tak si ji vytvoříš, protože dáš těm lidem nadhled do svého soukromí. Ono si člověk řekne, že 15 minut není tolik z celého, já nevím, dne, týdne, i, ale ono oproti těm ostatním sociálním sítím, tak je to jako hrozně moc a je to daleko víc. Takže si tam vybuduje s nima vztah, provází, je nějakým tím rokem dává to nebo minimálně v mojí pozici to dává nějaký jako smysl, že prostě ten rok má začátek a konec a ty videa tak jako postupujou um, skrz ty měsíční období, jo? že prostě když je léto, tak lidi vidí zážitky z léta, když je prosinec, všechno to dává, podle mě to tak jako zapadá. Když to ty jiné sociální sítě, nebo dejme tomu ten TikTok, tak tam točíš trendy videa, který zrovna letí, ten člověk si k tomu nevytvoří takový vztah, nevytvoří si takovou komunitu, samozřejmě jsou ano přesně výjimky, uh, protože točí ten obsah pravidelně a, a, ten vztah s těma lidma si budují trošku jinak v rámci nějakých kratších vlogů na TikToku, v rámci nějakých kratších povídání a to je taky úspěšný, když se s těma lidma hodně povídáš, ale když jsou to trendy videa, tak je to podle mě krátkodobá popularita. Vohledně TikToku, kdy jsi začala točit na TikTok? Nebo ty jsi to založil? No, já jsem to měla ještě v musicali, když byla ta éra, takže 2016, 2017. Tak dejme tomu, jestli dobře počítám, to je... 5 let. 6 let. 5, 6, 6, max, no 5 spíš asi. Já jsem koukal na to, že ty máš na TikToku, teď budu přesně citovat. Včera jsem to, <laughs> máš číslička, včera jo. jsem to, včera jsem to tady analyzoval. <laughs> okay. Na TikToku máš 856 no, tisíc, <laughs> celá 5. <pět. laughs> <laughs> To je skoro, jak máš na Instagramu asi 100 tisíc míň. Jaká je tvoje meta? Milion? Na TikToku? Dáš milion, dokonce do asi do ne. Vlastně ne vlastně ale tak že tak, ne. Hej, já jako upřímně, já ten TikTok, já se v tom snažím strašně vidět ten potenciál, který v tom vidí všichni. Občas mám takovou jako chvíli, kdy to ve mně jako. Mám nějakou můzu, kdy si řeknu, jo, tak ta TikTok, ten TikTok je budoucnost, že jako v reklamách, v marketingu. Potom mě to zase přejde. Takže já si tam neudržím dlouhodobou nějakou vizi, co bych tam chtěla tvořit. Vůbec ji nemám. Fakt, mm -hmm. Jako fakt upřímně ten TikTok beru, co mě zrovna napadne, co vím, co by třeba mohlo být úspěšný, tak to tam dám, ale že bych si připravovala videa na TikTok vůbec, absolutně vůbec. Já tomu. Já, já, moc, já tomu nerozumím. Ty to asi nikdo si myslí. Já jako nechápu algoritmus přesně, což asi nikdo, ale jsou tvůrci, kteří tam mají fakt vtipný obsah, jako inspirativní obsah, jsou tam slečny, co vaří, kosmetiku dělají, jako fakt je tam jako spoustu lidí, co mají nějaký jako plán. Nemyslím si, že to je úplně případ českých tvůrců, nemyslím si, že ty lidi tady, no, česky, daj, tady. Ale, ale jsou tací, jsou, jako, no, jsou, jsou kvalitní, jsou Slováci, kteří tam jako točí, třeba Matěj Zrebný, tak jako ten tam má super videa, ale já to tak s tím TikTokem úplně nemám, no, jako jsou věci, co tam ráda sdílím, co vím, že se chytnou a jsou hezký, co mám na TikToku ráda, tak jsou ty různé funkce, které tam jako furt vymýšlí, ty nový, kde tam prostě můžeš udělat, já hrozně mám ráda vzpomínky a nostalgii a takhle, takže já si dělám hodně taky ty vzpomínkový, jako emotivní videa. Tak Motivační to, citáty jsem taky, taky nějaký Taky, tak to mám ráda, to jako z, z mojí tvorby, to já si co tam jako ráda dělám, co tam ráda tvořím, na co ráda koukám i, ale... Nevím, vím, my jsme ne, nevím, natáčeli to... společně tam jak tam jsme byli v Miláně. No, nemyslím, jen to, jen. Nemyslím tam toto, ale jsem se tam omlém v ocitnu, vy jste se tam honili s Machem jo, je, na tom no, a já jsem se tam takhle moment za tam mi tam postříkala ta ta, já, <laughs> já jsem něco, tam jak blbeček tam tam. A no, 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 a, tak, tam, no. A, to je, a, to je přesně jako motivační toto, no, nějaká něco jsem tam napsal. No, bylo no, taky motivační, otří. jsem docela jim mokrý, pak. No, do, záběrů, To má pravda třeba, no. Jako... A myslím, že ta rozhoduje třeba první jako sekunda na tom TikToku, nebo i teď hodně, hodně lidí říká, že záleží na tom, jako na tom popisku co napíšeš. Prý ano, prý jako nějak první dvě sekundy jsou tam přesně nejdůležitější a že to je ten největší watch time, což vlastně to dává smysl. A, je a když šílený, se mi to za dvě sekundy, dvě sekundy nelíbí, jako. tak taky jedu dál, že jo. Což mi právě vadí na tom TikToku. Tam si nevy, nevybuduješ tu komunitu. To, to, prostě... to je nesmyslný. Jako tady můžeš mít nula followerů můžeš mít video, který má prostě tady 300 tisíc. No jasně, no. Jsem, no, že si no, jasně. stříháš video, který má třeba 30 sekund. No. A první dvě sekundy, protože prostě jako blbě koukáš. Hmm. tak on to ten člověk přeskočí. A obdivuju právě lidi, co nad tím přemýšlí takhle do hloubky a, a kladou důraz na ty první dvě sekundy a jsou to, na YouTube je to zase jinak, na YouTube taky máš nějakou takovouhle hranici, tam je zase důležitá miniatura a popisek a obdivuju lidi, kteří to stále jako inovují, protože třeba na tom YouTube je ta miniatura asi bych řekla nejdůležitější a uh, jako postupem času se fakt ty trendy mění a jsou tam, jsou, jsou různé programy, které ti generují přesně ten zlaté miniatury, aby to bylo co nejvíc uh, jako clickbait. Uh, takže obdivuju všechny, co to takhle zkoumají a uh, jako patlají se s tím takhle do, do detailu, což na tom TikToku jsou ty první dvě sekundy. Ale nevím no, já na to asi úplně asi, no je to jsem lína, asi je to zajímavé. Je, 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 to je jako Chtěla bych to ale zkusit, víš, že jako dlouhodobě třeba nějak dělat jako... Tak prostě, ten milion můžeš dát za chvilinku, že jo? jako, ne, nemám to jako cíl, určitě ne. Jako, bylo by to asi hezký, ale co, jako, co s tím? A o kolik ti to denně vyskočit ten TikTok? No, tak když natočíš nějaké video, které se ti dostane jako do for you, tak... To je uh, skoro každý, ne? To, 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 tam jako... No, tak jako, co má fakt takový ten hype jako velký, tak já nevím, o 600 lidí, hmm. tisíc. Tyjo, to je dobrý. A furt, což právě... Kde se ti lidi berou, kde se, Ano, kde se to nechápu, jako. já jako. taky ne. Vůbec nechápu, kde se to prostě ne. bere, ty lidi, je to pro mě nepředstavitelné. Tak ten. kolik v Česku je? 3 miliony lidí na TikToku už? Už 3 miliony, jo. Jsem, já. mám na začátku roku 2021, jich bylo nějakých... milion 200. 000 000. Hmm. A to byl 2021 začátek, teď jsme jako skoro 2023, takže já si myslím, že 2 miliony uživatelů tam budou určitě na TikToku. Ty blah, to je Což je také. hodně. To je Takže... hodně. Nevíš, kolik má Instagram? V Česku? Jo, tak tam bude asi nějakých těch 30, ne, nevím, čtyři. Já si myslím, ten TikTok možná má už víc lidí. To si nemyslím. Ne? Mm -mm, to myslím, že ne. Že Instagram pořád vládne. Jo, jo, jo. jo, jo. A Facebook asi to je, o tom škoda mluvit vy. Máme máma, tomu nejsi spokojen. Hele, škoda. nemyslím si, že je o tom úplně škoda mluvit, je tam jiná generace, je tam jiná skupina, ale furt je tam, furt je tam ten potenciál, jako nějakých možností, ať už jsou to Facebookové skupiny, kde jinde máš třeba události na Facebooku, že jo? No, jasný, no. Takže tak... furt to jako má něco do sebe, ale asi to není primární síť. A ty Facebook používáš? No na události třeba na události. jo, že jo. Na události i na nějaký jako skupiny, tak jako jo. Ale jinak... A tvoje mamka má TikTok, Instagram? Všechno. Kromě Facebooku. Ona <laughs> Mám... nemá Facebook. Moje mamka je trošku vlastně jak já v tom, ale mamka má Instagram i TikTok. Ježdob to jste moderní nemá. familie? Teda? Docela, a všichni v mojí rodině teda. mají Instagram a TikTok. I to babičky. To mám naučit. I babička. Ano, obě. To mám, babička, babička na to kouká, co to je za aplikace. Jako. Ona hmm. je ráda, že ovládá Facebook, e-mail, zaplatí platbu a je spokojená. A to je taky dobrý. Já, jo, jako, já to kdybych spokoj... to, nedělala, tak to moje jako, moje rodina nemá, ale moje babička je teda fakt, jako, fakt šikovná, upřímně, protože si založila ten TikTok. Našla si tam prostě kamarády z Francie, a učí se francouzsky, učí se, reálně začala chodit na francouzštinu a vytváří i tam, zkouší vytvářet nějaká jako videa. To je dobrá. A jako ovládá to velmi dobře. Šikovná, no se to učí. To je dobrý. Vaničko, <laughs> my jsme u konce, mě to mrzí. Já jsem se tak prostě rozkecala. <laughs> Můžeme udělat někdy druhý díl, můžeš k přijít okay. s Vláďou. Můžeme tady dát poradnu takovou, jako víš, já že se nám tady do, do čela, už jsem, už jsem zvyklý tady sedět, přímo na a kameru. Takhle, jo? A takhle, jo? uděláme takovou, jako tak můžeme dát nějakou poradnu příště. Máme poslední takovou otázku, nejde se tomu vyhnout, to přísnou pokutou. Potřebujeme si vytáhl svůj telefonní mobil, prosím. Ze zadní kapsy na pravé straně. A ukázá nám svůj poslední uložený koncept na TikToku. A? jsme doma. No, Cože? no, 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 tady je ta kamera, tady ještě ne, ne, ne. počkej, počkej, no dobře, dobře. Takže jestli dobře. podvádí, pane producente, tak když tak... Jo, dobré, dobré. No, <laughs> ne, tam není nic jako, <laughs> není tam nic hrozného. Ale, no je to tohle video, no. Kam to má ukázat na tuhle kamerku, prosím, ať to. Naštěstí mi to tam sluší, ale jinak jsou to docela... Takže to brzo uvidí e. lidi na TikToku. Že co? To brzo uvidíme. no, ve já už pejde. právě jsem jedno vypostovala z podobný. Uh -huh. A je to hrozně dlouhý. A já jsem tam špatně otvírala pusu a nemůžu text. <laughs> <laughs> Takže někde <laughs> to je tam jakoby... Nevím. A už to zasíná. No to krásný. Tak děkujeme no. moc. že Když se náma dorazila, budeme se tady těšit příště. Jsme domluveni, že přijde ta ve wow. Dobře. A že se tady dáme prostě jako otevřenou debatu příště. Ano. Tak jo, a děkujeme moc, že nás sledoval a těšíme se dalšího dílu. Ahoj. Čauky. what to be here uh...